Moji milí, blížíme se k závěru velikonoční doby, k svátku letnic. Dnešní čtení v bohoslužbě končí závěrečnou větou celé Bible slovy Přijď, pane Ježíši. A úryvek Evangelia je za závěrem Ježíšových řečí na rozloučenou podle Jana. Text známý jako Ježíšova modlitba za jednotu. Otče svatý. Prosím nejen za své učedníky, ale také za ty, kdo pro jejich slovo uvěří ve mne. A všichni jsou jedno, jako ty, Otče, ve mně a já v tobě, tak i oni, ať jsou v nás, aby svět uvěřil, že ty jsi mě poslal. A slávu, kterou jsi dal mně, dal jsem jim, aby byli jedno, jako my jsme jedno, já v nich a ty ve mně. Tak, ať jsou i oni v dokonalé jednotě, aby svět poznal, že ty jsi mě poslal a že jsi je miloval, jako jsi miloval mne. Otče, chci, aby tam, kde jsem já, byli se mnou i ti, které jsi mi dal, aby viděli mou slávu, kterou jsi mi dal, protože jsi mě miloval už před založením světa. Spravedlivý Otče, svět tě nepoznal, ale já jsem tě poznal a ti to moji učedníci poznali, že jsi mě poslal. Dal jsem jim poznat tvé jméno a dám poznat, aby láska, kterou jsi mě miloval, byla v nich a abych i já byl v nich. Je to velmi pozoruhodný obraz církve. Společenství učedníků se prolíná se společenstvím osob Boží Trojice, věřící se svou vzájemnou jednotou a svou jednotou s Kristem podílejí na vnitřním Božím životě. Žijí v Bohu a Bůh žije skrze Krista v nich. Společným životem, společným dechem, tak říkajíc společným krevním oběhem, živé církve a živého Boha je duch. Duch, dech, duše je v hebrejském chápání principem života. Je to tvůrčí a tvořivý duch, kreator spiritus, kterého stvořitel vdechuje do matérie lidského těla. Je to oživující duch, spiritus vivificans, kterého vzkříšený Ježíš dechnutím dává svým učedníkům, jak čteme v Janově evangeliu, a tak oživuje jejich zraněnou víru. Stejně tak krev, oběh krve, kolující tělem, je v biblické antropologii sídlem duše, roznášejícím život do všech orgánů těla. Obraz těla je také pro svatého Pavla metaforou pro církev a její jednotu. Jednota církve není mechanická, není to uniformita, je organická. To znamená, že pro tuto jednotu je důležitá nezastupitelná různost jednotlivých částí. Oko nemůže nahradit ucho a ruka nohu, píše svatý Pavel. Jednota člověka Ježíše s Bohem, jeho nebeským Otcem, není pouhá identita. Je to vztah, který zahrnuje i dramatické chvíle opuštěnosti v Getsemane a na kříži. Právě pro vyjádření jednoty a zároveň odlišnosti vznikla teologie Trojice a učení o třech osobách v jednom Bohu. Latinské označení Trojice, Trinitas, vzniklo jako novotvar, nové slovo, složené z pojmu tres, tři, a jednota, unitas. Jednota církve nemá být jednohlasem, nýbrž symfonií. Mnohohlas církve, jak často zdůrazňuje papež František, se neobejde bez napětí. Ostatně nový zákon zaznamenává, jak apoštol Pavel, tvůrce teologie organické jednoty církve, se dostal do konfliktu s apoštolem Petrem a otevřeně mu především vytkl jeho postoje a jednání ve vztahu ke křesťanům z pohanů. Petr uznal jeho výtku a první apoštolský koncil přijal
Pavlovu radikální obhajobu svobody od důležitých závazků Mojžíšského zákona. Rozdílnost postojů nevedla ke schizmatu, rozdělení, svoboda ducha zvítězila nad slepou poslušností vůči liteře zákona a vůči autoritě prvního z apoštolů. Duch dává učedníkům dary rozlišování, moudrosti, pokory i statečnosti. Jejich vzájemné vyvážení zachovává mnoho hlas a tvoří z něj symfonii církve. Organická jednota vyžaduje respekt k různosti. Používám-li obraz odpoledne křesťanství pro rodící se dobu zralosti naší víry, mám na mysli také úsilí o ekumenické soužití, které na katolické straně zahájil druhý vatikánský koncil a krok k hlubší a širší ekuméně, ke které vyzývá papež František encyklikou o všelidském bratrství Fratelli Tutti. Organická jednota je opakem vnucené jednoty, totality. Jednota lásky, tedy vzájemného respektu ke svobodě druhého, nemůže být jen negativní jednotou, spojenectvím proti někomu. Spontánní jednota křesťanů v naší zemi proti společnému útlaku ze strany represivního komunistického režimu potřebovala a potřebuje být nahrazena náročnější jednotou, spojenou s hlubším objevováním společného základu i toho bohatství, které představuje odlišnost ostatních. V uplynulých týdnech jsem několikrát přednášel v několika zemích na západě o tom, že nynější spojenectví západu proti ruské agresi nemůže stát jen na obraně proti nebezpečnému vnějšímu nepříteli, ani pouze na ekonomických a vojenských paktech, nýbrž na hlubším morálním a duchovním spojení národů a států hlásících se k hodnotám svobody a demokracie. Křesťanství může přispět k této jednotě, zejména k nezbytné hlubší integraci Evropy. Avšak ne tím, že se bude nabízet jako politická ideologie, jak to dnes vidíme občas v Polsku a hlavně v Maďarsku. Nýbrž, že rozvine onu praxi solidární lásky a kulturu symfonické souhry. To je náročný úkol a je to běh na dlouhou trasu. Opatrujme a rozněcujme jiskry daru Ducha Svatého, cnosti statečnosti, pokory a moudrosti. Učme se v hluku této dramatické doby duchovnímu rozlišování. Amen. Sestry a bratři, volejme k Pánu dějin s velikou pokorou. Pane, smiluj se. Prosíme tě, Pane, za jednotu tvé církve, jednotu ve svobodě, v respektu k různosti darů, které jsi nám dal. Pane, smiluj se. Prosíme tě za našeho papeže Františka a za všechny pastýře církve, aby byli nástroji tvé jednoty. Prosíme tě o to, abychom se vzájemně milovali tak, jako nás miloval Kristus. Pane, smiluj se. Prosíme tě za všechna bolestná místa na tomto světě. Prosíme tě za všechny trpící, za lidi bez domova, za lidi na útěku, za lidi nemocné a opuštěné, staré a slabé. Vlož sílu a naději do jejich srdcí. Pane, smiluj se. A nauč nás rozpoznávat tebe v našich sestrách a bratřích v nouzi. Pane, smiluj se. A toto a vše. Shrňme do modlitby, kterou nás sám Pán Ježíš naučil. Otče náš, jež si na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš ve zdejší dej nám dnes
a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé je království i moc i sláva na věky. Amen.